zdůraznit, že výsledky jednotlivých diskusí nenaplňují ta úřad prezidenta obsahem, který má v popisu funkcí nepěstujete morální hodnotu národa a nechráníte naši čest. A v neposlední řadě nespojujete, ale rozdělujete národ. Zvažte si před hlavním ke svým činům a zdraví svou abdikaci. Děkujeme. Děkujeme vám! Pražský hrad, Praha, děkujeme vám.